brejlema a v roláku. Nevím, co si počíli, jsem v týráku. Celý. No to je celý. Jo, tak jsem se otočil. Ne, znova. Parodie na Cypress. No a co myslíš, co chceš slyšet celý? Jako? Co to je parodie na co? Na Cypress? Na Cypress Hill. Parodie na Cypress Hill. Dun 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 dun. Ring ding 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 ding. A boj, jak to bylo brejlatej nebo? Brejléma a v roláku. Ne, to původní. Brejléma nebo bez brejlí. Nevím, co si počít, když jsem bez brýlí. S koulema nebo bez koulí. A kdo to zpíval? Kapela. Já jsem Jebo Wave nebo něco takového. A ty jsi byl, kde jsi seděl? Někde jsem byl v hospodě. A co se ti stalo? No tak se mi stalo, že jsme si to tam zpívali, ne? Se otočím, ne? A do toho, jak jsem se otočil, tak jsem zahlásil. Brýléma a v roláku. Teď jsem se trošku zasek, protože tam stál ten šperec s brejlema v roláku. Tak jsem ještě, myslím, zahlásil, nevím, co si počít, když jsem v týráku. A radši jsem se rychle otočil zpátky. Jsi se splet. Čím jsem se splet?